Takže dej pánové, zdravím vás, Memro a Spartus, a vítám vás všichni u další epizody z Remote and Blade Bannerlord na tomto kanále. A jak jste se lidi mohli všimnout, tak prakticky týden nevyšla žádná epizoda z téhleté hry. No a mám k tomu hodně důvodů, na které jste se mě docela dostali na Instagramu, na Discordu a dokonce někdo mi napsal i e-mail, což je docela velice už rare, ale napsal mi někdo e-mail. No a ptali jste se mě, proč vlastně nevyšla další epizoda. No jednoduše, první důvod, byl jsem nemocný. Prakticky týden jsem totálně byl v horečkách, měl zničené mandle, podrážděný krk, nemohl se nic dělat a musel jsem do sebe sypat paraleny jeden po druhém. Co znamená, že jsem byl opravdu zničený, ale už mi je lépe. No a hlavně druhý důvod, vyšlo spoustu her, na které jsem se musel podívat, jestli stojí za natočení a nebo ne. No a prakticky Callisto Protocol jsem ihned odsunul, prakticky nulový zájem. Potom samozřejmě Darktide, který je vlastně Vermintide 3, tak tam jsem si řekl, že je docela dobrý nápad jako content na streamování, ale content na let's playe, ne. Takže tím pádem jsem si řekl, že bude dobrý nápad se vrátit zpátky k mé oblíbené hře Mountain Blade Bannerlord a ke hře Duna Spice Wars. Takže určitě čekejte v neděli spoustu dalších videí, na které jste se mohli těšit, protože opravdu jsem si toho musel nějakým způsobem vážit, že jste mi dávali tu podporu, i když jsem byl nemocný. Což znamená, že v tuhle chvíli, už to nadále nebudu zdržovat, děkuji vám moc za vaši podporu a hlavně zájem o to, co se mnou vlastně dělo. No a jdeme rovnou se vydat na nějaký ten turnaj, aby jsme získali nějaké ty peníze. Protože v tuto chvíli máme opravdu málo peněz. Když myslím málo, tak myslím opravdu málo. A to hlavně kvůli tomu, že jsme za první museli verbovat velké množství vojáků, nakoupit nové samozřejmě karavany a k tomu samo sebou také připlatit si za nějaké ty workshopy. Což znamená, že v tuto chvíli dáme tady v tuchy toto město a rovnou se vydáme na samotný turnaj, ať získáme nějaké fakty peníze, které budeme nutně potřebovat. No a je to, dámy pánové, tady v tuchy se konečně nacházíme v samotném turnaji a je to opravdu velice brutální. Jak můžete vidět, v tuto chvíli válčíme opravdu o každý píl této arény. No a samozřejmě máme tady opravdu velký problém. Hlavně s tímhle bastardem, tak pojď sem ty svině, ti mláď, když štítem a stejně nepadneš. Co se, Herkules? Takhle, vidíte to? Tu chybě mít i jednu krásnou slavinu. Pojď! Jedna, dva, tři! Ano, oni mají strašně jednoduchou taktiku, tyhle si blbečci. Takže byl poražen, my jsme získali samozřejmě nějaké peníze a jdeme do dalšího kola. Vsadíme si na sebe, ať máme samozřejmě nějaký sázky, protože prachy potřebujeme. A z těch sázek dostaneme velké množství těch oreňků. Takže jdeme rovnou bojovat dále. Tak, tak, a pojď ty svině. Další imperiál padnul. Co by ne, v tuchy si vyřídíme tady tohle z toho blbečka, tady tohle z toho klasického crossbowmana, který je docela dost slabý, hlavně kvůli tomu, že ztratil všechny životy, takže si umřel, ty bastarde. Upíchám tě k smrti, děvko. No ale vypadá, že jsem to nestihl, takže dáme další skip a jdeme dále. Tak, vypadá to na to, že samozřejmě nepřítel má samozřejmě hodně velkou šanci vyhrát, pokud samo sebou ten imperiál bude silnější, ale vypadá to, že to je furt ten slabý slabko. Pojď chlape, já tě seknu. Dvakrát, třikrát a je po tobě. Opravdu jednoduché. Takže další kolo. Dáme tady v tu chvíli 165 za to. No a máme proti sobě imperního seržanta. Seržanti jsou silní, pokud je samozřejmě o střelbu, ale šermířství jsou jako fakt docela dozoufalí. To znamená, že stačí jenom bojovat opravdu silně a prakticky ho zneškodníte. Tady je to opravdu jednoduché. Co znamená, v tu chvíli jsme získali slávu, kterou potřebujeme, nějaké peníze a hlavně samozřejmě nějaké tohle vybavení, které můžeme prodat a získat za to samozřejmě nějaké prachy. Teď se budeme k tu chvíli ke traderovi, který samozřejmě v tu chvíli čeká na to, co mu dodáme. Dodáme mu tohleto, sice za to stejně dostanu jenom 566, ale furt lepší nežli nic a hlavně já platím v tu chvíli 300 za každou moji armádu, což je docela dost velký problém. No a máme samozřejmě v tuto chvíli za úkol se dostat právě tady na samotné hranice, kde bojuje naše armáda proti samotnému centrálnímu Římu. Takže tam vyrážíme a získáme co nejrychlejš nějaké finance z válečného konfliktu. Musím lidi říct, že jsem opravdu nečekal to, že tato hra bude mít samotnou simulaci i reálného válečného života. A to hlavně okolo toho, že vlastně když válčíte, tak se vlastně v té lokaci objevují více bandité. No a to znamená, že pro nás to je docela dost velká výhoda, takže dáme tady v tu chvíli našim jednotkám rozkaz charge a samozřejmě posekejte co nejvíc, co jde, protože opravdu tyhle hovada si zaslouží co nejrychleji umřít. Tyhle ta moje zbraň dává takovej damage. 235 damage.
normálně ty chlapy neví, co mají dělat. Prostě tady přijdete, seknete jednou, dvakrát a momentně posekáte celou jejich družinu. Já mám opravdu jako v tuhle chvíli jejich osud ve vlastních rukou. Já jsem opravdu velice dobrý šermíř tuto chvíli, takže mám opravdu velké šance. Pojď sem, ty svině, ano, banditi. Já tak miluji bandity. Ono totiž vlastně, když máte v této hře bandity, tak aspoň jedna ekonomika tady furt funguje, jo? Když prostě podělá sám obchod, ha, máte prostě bandity, který můžete posekat a získat z nich ty goldíky, který tak nutně potřebujete. V těch hovat sice dostanete strašný hovno, ale popravdě je to furt lepší než nic. Což znamená, že v tuto chvíli jsme samozřejmě získali nějakým způsobem nějaké vojáky, což je úžasné. No a hlavně goldy. Kolik jsme dostali, prosím, z této bitvy? Úplný hovno. Což je docela škoda, ale nedá se nic dělat, nedá se nějak svítit. Vyrazíme teda na tuhle frontu, která se nachází támhlenc, a bude to opravdu velice náročné pro nás tam dostat, protože jako teď tu můžete vidět, fronta je opravdu velice, velice v úzkých a tady už se bojuje ohrad. Normálně v tuto chvíli se bojuje ohrad. Máme tady docela dost velkou armádu, vypadá to, že tu chvíli má nějaký demandy. A máme tady demand o Melakuleva Castle, nevím se kratší jíst. Maximus, může to získat Saretinus, ale já bych dal tohleto, protože mi to fakt jako nezajímá. Což znamená, že v tu chvíli jsme samozřejmě ztratili hrad, což mi jako nevadí, popravdě, ale samo sebou jsme v tu chvíli získali nějaké ty body na zpátek. Tenhle sem hrad asi padne, pokud se tady neobjeví nějaká armáda, vypadá to, že naše armáda už se sem blíží, takže by to mohla být docela dost velká prdel a nějaká pořádná bitka, která bude stát opravdu za to. Takže tady máme nabitíme tohle vola, který sem v tu chvíli přichází naverbovat jednotky. V žádném případě tě nenechám ani verbovat jediného vojáka, ty verbežáku. Prodám tady to vybavení, který tady nemáme, protože opravdu ho máme dost a já nevím, co s ním. Získám za to aspoň pár goldů, protože v tu chvíli můj rozpočet se tenčí. Karavany tolik nevydělávají, nemáme ani tolik výdělků, takže docela dost velký problém pro nás. A jdeme posekat tuto svini jednu. Připojíme si do bitvy, máme 300 mužů a jednu ženu, která kurně vypadá jak něco, kdyby vypadla z Lovecraftovýho díla. OK, vypadá to opravdu velice divně, vypadá jako rybolidi. Ale to je jedno, v tuhle chvíli konečně můžeme do útoku a získat nějakým způsobem efektivně nějaký bonusy. Ale jinak samozřejmě lidi, jestli si tímhle všimnou, tak popravdě, normálně, jakoby, když vlastně jsem natáčel Mountain Blady, tak jsem říkal, že tam nešlo donatovat hrad. Oni to přidali. Oni přidali teď tuhle chvíli možnost dát donate castle, můžete donatovat castle. Co znamená, že v tuhle chvíli už přidali možnost v minulém updateu, který vyšel vlastně včera, že můžete přidávat právě že jakoby hrady někomu dalšímu a získat se to právě jak je, že goldy. Což je cool, můžu říct, že jako fajn a jsem za to opravdu rád, protože jako fakt jako popravdě to mě docela sralo. Jsem nemohl givovat ten hrad a zbytečně třeba naše armáda ztratila panství. A takhle, když bych to jako garantoval někomu, tak budu mít aspoň nějaký finance, že jo, a dary. Což je podle mě extra důležitý. No a trošku to připomíná právě, že Total War, kdy jsme mohli v tom 12-12 prostě prodávat ty hrady, to bylo strašně cool. Ale to je zase něco jiného, že jo, tam jsme to vlastně museli darovat našim nepřátelům, anebo i spojencům, ale spojenci ty to bylo uprdele, že ty nebyli potom stejně jako rádi, prostě nám, my jsme jim to darovali a oni pak jednou, ty jsi nám daroval hrad, my ti vyhlášujeme válku. A proč? No, protože jsi nám daroval hrad, ale to je důvod, že mi vyhlásíte válku, ano, to je důvod, že ti vyhlásíme válku, prostě Total War, známe to. Což znamená, že samozřejmě docela dost velký problém, ale mám v plánu se na streamu podívat na samotný Total War Medieval jedničku, takže se máte na co těšit. Ale v tuhle chvíli jsme vyhráli, což je paráda, protože samozřejmě vítězství nás stálo opravdu hodně úsilí. Dělám si prdel, stálo nás to 5 vojáků a 4 zraněný. Ale získali jsme renomé, získali jsme v tu chvíli nějakým způsobem i dokonce slávu a hlavně i bodíky. A hlavně taky finance, ne tak velký, ale něco jsme získali. Což znamená, že v tu chvíli počkáme si tady u tohoto města, vysekáme ty bastardy a samozřejmě získáme finance, které si zasloužíme do háje. Tady platíme zase tribut? Tyhle mi zase platíme tribut. Proč platíme tributy zase? Jako jaký důvod? Z jakého důvodu platíme tributy? Mám tady jako nějaký důvodík, nebo jako co tady máme, jaký tribut prostě? To je úplně vždycky strašně z týhle se sere, že musíme platit ty debilní tributy, které jsou úplně stupidní, ale OK. Tak, tady v tu chvíli dáme tady tohleto. Máme tady samozřejmě 800 mužů. Jo, máme tady 800 mužů, co znamená, že dáme útok a zautočíme se vším, co máme. Protože opravdu v tuhle chvíli to může stát nás opravdu hodně životů a nepřítel může být silný. Tyvo, tady je toho hodně těch jednotek, tohle to se mi bude sekat i procesor, i ramky.
Ty kráso, no tak to bude vaj. A to neba, já mám infantry nějakou, proč bych měl myslím infantry? Ale já jim dám rozkaz čárnit to prostě. Tady v tu chvíli není potřeba v žádným způsobem nějak jako tady čekat a koukat jak blbeček, protože jako fakt jako tady nemáme žádnou taktiku. Tady nebude žádná taktika, stejně máme ještě i v tu chvíli možnost útočit na ně z vrchu. Což znamená, že pro nás extra výhoda. Jdeme střílet stejně jak lukostřelci Rohanu. Tak pojď. Nezasáhnu nikoho určitě. Tak, jeden zásah, 43 damage, to je docela málo, ale oni taky střílí s mě. Tak, ale vypadá to, že v tu chvíli máme ho, pojď, pojď, pojď. Ne, proč mi tam vyjel ty bastard, já jsem ho zabíjet jednoho. Proseknutá kožená zbroj, ty je to taky krásný, ježi, to se seká. Ty vole, to se seká, teď nezávidím lidi? Lidem, kteří mají prostě obecně třeba konzole. Prostě hrá to na PS4, nebo 5, ty kráso, to musí být pay. Protože jako, co si budeme, procesory PS5 jsou docela jako v reálu shitty záležitost. Když se to optimalizuje, ale jako popravdě je to docela shitty záležitost, ten procesor. Grafická karta je něco jak 2070, takže jako máte to docela dobrý, ale popravdě tady je ten problém, že potřebujete mít velký studio, abyste relativně mohli optimalizovat dobře na tu konzoli. A ty řekněte, že Mountain Blade dělá přece 20 lidí. 20 lidí, ty vole, to se seká. 20 lidí dělá tuhle hru. Optimalizace určitě nebude geniální. Takže jo, jako oni se zaměří spíš na ten komp, což úplně chápu, protože ten komp je jednodušší, protože tam to kopí víc lidí, že jo, než na konzoli. Tak, bydláci, ty vole, máte bydláky, děláte se ráno, vyválčíte s bydlákama. Toto jsem normálně v tu chvíli. Svině? Lord Hut, nebo Lord Mizmie. Tak, vypadá to, že v tu chvíli jsme konečně vyhráli. Ale jako, vítězství bylo jednoduché, popravdě tyhle bandity. Já do prdele, já jsem zaseklej. Tady mě ubodají, kurňa. Oni tady ubodají vidláci, to je hrozná smrt. Ty si prostě, když vás ubodá rytíř, ty si ano, byla to čestná smrt. Bojoval jsem s člověkem, který má nějakou tu čest. Zabije tě vidlák. Co jsem to kurňa udělal se svým životem? Prostě, to je ten pocit, když jste v háji, ale ok. Máme tady vítězství. Samozřejmě v tu chvíli nás to stálo pár mužů, což je parád, že jsme vlastně vyhráli takhle. Kvůli tomu, že nemáme potřebu tím pádem tak moc platit potom vojskům nepřítele za tributy a za tyhle hovadiny. No a máme tím pádem výdělek a výdělky jsou hezký. Takže rozsekáme ty blbečky. Pojďte ke mně, muži moji. Já vás provodím do Valhaly, když vlastně vypřípujete do řeky Styx. Když se nepletu, nevím, co měli Římani, oni měli taky něco jako Zexubu Styx, že jo, podstvětí. Oni měli úplně to sami, to vlastně jsou vykrádači klasický řecký kultury. Tak, vítězství je naše, ztratili jsme pouze 34 mužů, 25 tulukýry zraněných, nebo teda jenom zraněných, no. A tím pádem tohle bylo easy. Dáme centrum, vítězství je naše, samozřejmě můžeme si tady vzít prizny, který bych si z radostí vzal, jsou drazí. A hlavně vybavení. Což znamená, že v tuhle chvíli jsme samozřejmě zachránili hrad, což je podle mě opravdu pok záležitost a můžeme se vydat teda rovnou sem do Amitatusu, kde můžeme prodat to vybavení a nebo napadnout karavanu. Karavany, chlapi moji, já chápu, že jste tady, jo, ale já potřebuji vám tady pomoci. Sedneme trooper, já nebudu napávat karavanu. Tohle je když tak ten problém, co se vám může stát, že vás, že nasrete někoho ve městě a potom to je docela dost velký problém. Ale bohužel v tuhle chvíli jako opravdu pro mě je nejdůležitější jako řešit tady jako peníze, protože jako nechci tady v tu chvíli být jako sice nepočestný, ale jako opravdu teď to bylo potřeba, protože bez těch prachů bychom chcípli, no a já jsem ty peníze potřeboval, takže mi to je úplně jedno. Ztratil si sice v tu chvíli reputaci, ale tu si můžeme vždycky jako nějakým způsobem nahrabat. Hlavně můžete vidět, že teď platíme tributy, proč platíme? Platíme zase mercenaries, jo, my platíme mercenaries. My platíme castle, my platíme mercenaries. Krásné, že? Úplně úžasné, já vím. Tak, prodáme tady v tuchy otroky, získali jsme tisícovku. Samozřejmě prodáme tady vybavení, které tady máme, protože máme to docela hodně. Tam budu mít doláče pořádný. Vypadá, že v tuchy jsme získali aspoň nějaký prachy z toho. Ty vole, jako dost peněz jsme dostali. Jako na chvilku budeme mít goldu dost. Co si budeme, máme 7 táců z toho. To se jako vyplatilo. Mám někde quest? Nemám quest, ale mám nářadí sebou, nevím proč mám, vlastně karavana. Teď se vydáme zpátky na bitvu. Ať máme samozřejmě nějakým způsobem aspoň nabrané nějaké peníze. A můžeme hlavně samozřejmě získat opravdu rychle nějaké goldíky, protože v tu chvíli jako fakt platíme dost velký daně. Jako platíme 500. 500 platíme našim samozřejmě společníkům
A to je docela dost velký problém pro mě, kvůli tomu, že jako fakt to je prachu habaděj. A ty peníze já fakt jako nechci dávat zbytečně. Takže napadneme tohohle blbečka, takže napadneme Švýcarsko v období jejich svátku, jak se říká. Takže jdeme rovnou tady na to. Pobijeme tuhle tu lůzu a získáme tím pádem goldy. Tak, vy svinírny. No a jsme ready, dámy pánové, co znamená, že v tu chvíli dáme tady charge, protože opravdu není potřeba, aby jsme tady v tu chvíli čekali jak největší trolové, protože jako popravdě nepřítel má v tu chvíli stejně armádu a my musíme posekat tyhle 150 demičkoni, kamaráde, kdyby ho švihl do mečem do hlavy, tak vám říkám, že ten kůň už nestojí, ale OK. Tím pádem v tu chvíli musíme posekat nějakou tu jízdu, on nemá tak velkou, má hodně lukostřelců a hodně pěšáků, což mi docela dost dělá velký problém. No ale to nedělá žádný problém mému meči, takže pojďte chlapi ke mně, budu si s vámi hrát, ta Tilda si s vámi pohraje, stejně jako s ženou. Tak, vypadá to, že v tu chvíli máme možnosti, pojďte chlapi, ubodáme je, ty svině jedny. Tak, bitva začíná krásně, jako v tu chvíli krása všechno, jo, ale jako furt tady sbírám málo. Tyhle, to je těžké, ne, mě se seklo, umři, yes, paráda, zabitej další, pojď, no pojď ty, ano, imperiální archer umírá, úžasné, tyhle mi se posekali další čtyři, třeba tři, pět vojáků, pojď, yes, dosekáme tu lůzu, žádnej nesmí přežít, jsou to rebelové a nechtějí, aby přijmuli samozřejmě řád našeho západního impéria, prostě pořád tej být jenom svobodným impériem, ale my jim ukážeme, pojď, yes, dva, nebo pět, teda pár, kolik jsem zabil, už pět, tak jsem zabil šest lidí, ok, maximum zabil šest lidí, krása, no ale bitva je rovnou u konce, protože už nám tady nezbývá ani jeden voják, tím pádem vítězství je naše, získali jsme finance a hlavně jsme pomohli někomu a Mercenidimu, že jo, takže stejně z toho nebudeme prachy pořádný, ale jo, actually budeme mít nějaký peníze, vypadá to docela dobře, ale ne tak moc dobře, takže to vypadá na to, že budeme muset získat nějaký finance tím, že prodáme něco, ale jako teď tyhle chvíli bitvičky, tady budou docela náročný. Tak, vypadá to, že v tuhle chvíli jsme získali samozřejmě všechno, co je potřeba, platíme už jenom 95, to je OK, v pohodě, to je úplně pohodička, já bych se musel spudit tady do hradu, tam mě bohužel nepustí. Jako mohl bych samozřejmě v tu chvíli říct, ale chtěl bych do hradu. Zaplatím hele goldy. Což jako fakt se mi nechce platit goldy za to, že tam vlítnu. Aby si zahrál turnament. Hele, heleme se. Chlape jeden. Neviděli jsme se už někdy, miláčku můj. Tak, já si takovým tady pěšáky. Já si teďku vylepším svoji pěchotu. Kterou tady máme. Protože proč by taky ne, že jo? Když už tady máme ty jednotky. Takže si trošku vylepšíme naší pěší divizi, která bude opravdu velice drsná v tuto chvíli. A půjdeme pobít tohle lůzra. Tak, já si to sejvnu pro jistotu. Nikdy nevíte, co se stane. No a jdeme tam pobít tyhle blbečky. Pojďte, pojďte ke mně chlapi, já vám nic neudělám. Já jsem hodný, ta Tilda. No a vypadá, že to jsme tady. My name is Maximus Decimus. A budu ti v tu chvíli mlátit hlavou o zem až tak dlouho, že ti praskne. Tak, vypadá, že v tu chvíli můžeme samozřejmě říct, ale surrender. A nebo můžeš dát peníze, ale mi stejně nedá nic. Takže dáme tady v tu chvíli surrender die. Znamená, že v tu chvíli a hit perpsa bla bla bla. Nezajímá mě to. Jdeme do bitvy. Jdeme zmasakrovat tu jeho svináckou armádu. Máme docela dost velkou jednotku, takže můžeme se tady v tu chvíli dělat, co chceme. Ty vole na kopci. Ne. Ne. Follow me, boys. Follow me. OK, jdeme nahoru. Tohle je blbý, ale ne tak moc. My máme kopec, yes, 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 yes. Ne tak velký, můžeme vydlat tenhle ten kopec a pak na ně zautočit takhle. To by nečekal, to by nečekal. To nebude čekat lidi. Jízda moje, rohinové ke mně. Zásah. Nekece, já se trefil. Rohirové, dnes přišel ten den. Kdy budete bojovat se mnou na planích Tminy a Sterit. Tak, vypadá to, že v tu chvíli půl kostoci střílí, jízda taky. Ty vole, já ani nemůžu rozkázat rozkazy nebo co? Zapte ty svině. Jdeme pobije, zapte ho. Zapte lorda, samotného. Jak se úplně v háji, úplně tady vlítli, úplně ne. Jak čekali, že tady bude prostě minimum. Tady seš ty svině. Oh ano, pojď sem. Pojď sem, ty trácká děvko.
No vypadá, že Tuchy se nám podařilo zautočit pořádně, takže dáme charge. Charge! A jdeme si s nima pohrát, chlapi moji, jdeme dopředu! Yes! Zásah, mrtev. O ano mý muži, posekejte tu lůzu, v žádném případě nesmí přežít. Tak, vypadá to, že tu chytala satrácká děvka furt útočí. Nám už tady běhá armáda, krása, pěší divize jsou připravené, to jsem za to velice rád, protože opravdu jako síla je naše. A neutíkej, pojď sem, no pojď sem, no pojď sem ty děvko, kam je utíkáš? Ty jedna děvko prohaná, že budeš bojovat do posledního života, ty hovado, pojď sem, zapte ho, zapte toho tráka, yes, yes, pojď sem. Ok, v tu chvíli vypadá to, že tahle bitva bude vyhraná stejně, ale musíme zničit tohle z toho tráka. Pojď sem! Ve jménu říše, pojď sem! Ok, v tu chvíli si... Tyhle nám trošku zaopadlo jako armáda, trošku nám jako padlo vojáků, 21 nám padlo, ale... No, jako nestratili jsme moc. Český. Tak, už nám tady v tu chvíli samozřejmě padlo ten blbeček, nebo furt tady ujíždí? Ne, oni ho nechají ujet! Či oni ho nechali ujet? Oni ho nechali fakt ujet, nebo co? No jasně, ne, on už padnul, Aurelius padnul, ok. Tím pádem bitva je vyhraná, získali jsme renomé, získali jsme influence, za chvilku budu pořádný influencer. Tady jdeme send attack army a tím pádem seš můj prison now. Já samozřejmě mám tady docela velkou armádu, takže si ji vezmeme a prodáme otroky, protože peněz není nikdy dost. No a jdeme tady samozřejmě získávat veterány, takže imperiální veteráni, imperiální morzy, hlavně peníze, do prdele, my potřebujeme prachu jak prase a teď tu chvíli už se nám to konečně podaří, takže jdeme tam rovnou. A já dostal achievement, Heartbreaker, ok, dostal jsem Heartbreaker, tím pádem mám nějaký aspoň charaktery rysy, jízda, ano, mám tady akurátnost, tohle lepší, tak, dáme si tady že jízdu, protože jízda je fajn, když mám rychlejší, je to vždycky dobré. Je to míňáno dobré. Tak, ale já potřebuji do Omaru. Omare, Ovare, pojď sem, já potřebuji tebe. Velice rychle navrhuji si tady pěchotu. Samozřejmě s leských válečníků, no teda svadianských, nebo ne svadianských. Co vlastně oni tohle, to jsou ty... Tohle jsou vlastně strugiani, to jsou jako vikingové a vejžery, to nevím, myslím, jak normální, ale to. Tak, získali jsme v tuchy prachy. Což je cool. A hlavně samozřejmě tady jsme získali peníze, takže dáme tady v tuchy tohle. Získáme tím pádem docela dost velký peníze, protože tyhle věci jsou jako levný, jsou extra cheapy, ale peněz dají dost, takže prodáme, získáme nějakým způsobem finance, což oceníme, tím pádem tady máme hromady, oh meč, ale to mi opět ničemu. Tak, získali jsme v tu chvíli tohle, 11 táců, dámy pánové, 11 tisíc, já jsem bohatý. Tak, vypadá, že v tu chvíli už to máme co prodávat, takže můžeme tady jít na turnaj. A tím pádem bychom to mohli pak tady ukončit, tohle, i když jako asi bychom to mohli ukončit tady. Doufám, že se vám epizoda z téhle hry líbila, pokud ano, nezapomeňte nechat like pod sdílením a samozřejmě pokud se vám líbí content, nezapomeňte nechat odběr a kliknout na ten zvoneček. Samozřejmě pokud chcete ten kanál podpořit, můžete podpořit stejně jako Romanem, Petr Schulz a Vítěz a hlavně také samo sebou Starge a to členství, které vám přináší i nějaké výhody. Což znamená, že v tu chvíli to je všechno, děkuju vám všem, že jste koukali video až do konce a zdarec sranec.